ešte o 6:00, všetkých vás pozývam na koncert, ktorý začína v kaviarni Jazzva, alebo pred ňou, ešte nevieme, pravdepodobne to rozhodneme. Kde je príbeh? Ten príbeh začal pred viac ako rokom, keď ma Jirko Maluš zobral do Brna a ešte ďalej na jednu chalupu, a kde som sa zoznámil s Pavlom Pospíšilom. Myslím si, že okamžite sme si padli do noty, jednak počúva skvelú muziku, blues skvelo maluje. A ja som mu ponúkol u nás priestory na výstavu. Som nesmierne rád, že prijal pozvanie, a dneska je ten deň, kedy otvárame výstavu Pavla Pospíšila. Asi toľko, čo sa týka mojho príbehu, a teda by som poprosil autora, keď bol taký láskavý a povedal vám niečo k obrazom, ktoré sú nesmierne hravé, nesmierne farebné a určite každému z vás dokážu rozhoriať dušu. Takže nech sa páči. Dobré odpoledne. Já jsem si připravil takovou, jak tomu říkám, obhajovu vystaveného, abych si obhájil, proč tady ty věci. Měl jsem to připraveno z pohledu historického, konzistorického a všechny ty konotace. K tomu bylo to asi na 3/4 hodiny, tak jsem zkrátil na 40 minut a rozhodl jsem se, že řeknu vlastně jenom to důležité. Za prvé to, že říkal Jožo, že jsou ty obrázky hravé a veselé, tak to je taková jenom přetvářka, to je vlastně nerudný člověk a trošičku se stavím do veselé kopy. To je první věc, aby bylo jasno. A za druhé teda technicky k těm obrázkům a proč takové. V posledním období mám tady to modré období, modré obrazy. Všichni říkají, že Picasso měl modré období, všichni mají modré období občas. Je k tomu velká filozofická proč, je v tom hloubka, je v tom bůhví co. Já nemám důvod vykládat některé věci, navíc vzniklo to tak, že jsem byl v jednom velkém obchodě, kde měli akci na modrou barvu. Zaplať 2, dostaneš 3. Tak vzniklo modré období. Děkuji vám za pozornost a podívejte se na to, jak to vidíte vy. Bol by som rád, keby si neodchádzal, lebo máme tu taký akt. No, akt, ktorý má mať pero. Už je prič. A to bolo sú. Väčšinou to býva tak, že ja to mám na chrbte, ale môže to byť aj také dobré. Veľmi pekne ďakujem. Vy ste chceli niečo viacej k dispozícii? Třeba o obrázku, proč a tak a proč ne jinak. Možná, že by sme si vybrali dva obrázky. Ja by som si vybral tento. Jako něco k němu? Áno. A takhle až. Já jsem to myslel spíš jako řečnicky, ale myslím, že budu chycet na slovo. Vzhledem k tomu, že poslouchám jenom blues v podstatě už posledních mnoho let, tak mi připadá dobrý, že blues pro tři modré je to takové. No, co k tomu říct, je to trošku i ten podvečer, kdy je trošku teplo, ten doutník, něco k tomu a vzniknou z toho tři modré. Každý když jsou do trumpety potom, že to je blues vlastně. Mně se páči, můžete si vybrat. Tak ještě jeden, jak se říká v těch tiskových konferencích, ještě jeden. Jeden poslední. Ani ten nebude nikdo. Ale přece ale na ty šípky tam teda, toto. To se jmenuje Trojmoří a to jsou vlastně tři moře dohromady namalované. Nevím, jak tady, technicky nevím, jak doopravdy by ta voda nevytekla ven z těchto dvou moří, ale možná, že tak nějak drží, na země je taky kulaté nesteče, takže toto je Trojmoří. To jsou tři lodě, které jsou tři různá moře tam.
ale všechno je to zase, je to všechno je to blues vlastně. To byl těž ten doucník na trance. To nevím, jestli by možná asi A chcem povedať, že všetky tieto obrazy sú predateľné a teraz máte ideálnu možnosť zaujímavého a nikoho je možnosť.